Dobrý den, přátelé, diváci a mufloni. Venku vypuklo jaro, to jste si asi všimli, takže se můžete začít těšit na pokračování poslední aristokratky, které se bude jmenovat Aristokratka ve Varu. Zatímco poslední aristokratka se odehrávala o Vánocích a byla zapadaná sněhem, tak Aristokratka ve Varu se odehrává o Velikonocích na jaře. Kromě legrace a zámeckého prostředí si samozřejmě zase můžete těšit na setkání s Jinkem Čermákem, Taťánou Dykovou, Ivonkou Stolařovou, Eliškou Balcerovou, Pavlem Liškou, Martinem Pechlátem. Tak, ukažte. Můžete se těšit na ty samé oblíbené postavy plus nějaké, které v prvním díle nebyly a teď se jich konečně dočkáte. Takže pan Boček se na nás jistě těší, doufám, že i vy. I když pan Boček jako kastelán určitě vzdychá. Zase už tady mám ty filmaře zlatý mufloni.